snažíme se tak nějak v hlavách si po každý to nastavit trochu jinak, aby tentokrát to bylo lepší. Já nevím, jestli některý kluci třeba možná zkouší nějaký nový rituály, ale zatím jsme našli takový rituál, který by nás posunul vítězství nebo aspoň nějakému bodu a asi bychom si měli přestat říkat, že to bude dobrý a ještě pro to něco udělat. Já jsem takový, že já když prohrám, tak se snažím nekoukat na okolní zápasy a tabulku, ale když prohráte 11krát, tak si někde všimnete, kolikátý jsme a není to přímě příjemný pohled. Asi se snažíme měnit snad všechno. Složení pětek, složení sestavy, různý přesilkový formace, možná by to chtělo udělat nějaký univerzální, jednoduchý systém, který dodržovat úplně striktně. A možná hrát úplně nějaký hnusný hokej, ale takový hokej, který by nám přinesl nějaký bod do tabulky. Možná, že za normálních okolností by nás taková první třetina a ještě první gól nakoupil a dostal by si soupeře pod tlak. Ale i když si myslím, že jsme si to přáli, tak jsme pro to neudělali dost, si myslím. Ve druhé a třetí hlavně.